Rozsáhlá křižovatka v průmyslovém parku se do 20. října změní v rondel. Tím pokračuje snaha města zlepšit dostupnost této lokality a také zvýšit bezpečnost tisícovky pracovníků, kteří pracují v průmyslové zóně. Přestavba křižovatky obnáší úpravu autobusové zastávky u společnosti Dura, kde vznikl nový nástupní ostrůvek. Okružní křižovatka bude tvořena nízkými betonovými city bloky, které byly v minulosti použity například u provizorního kruhového objezdu na mostě přes železniční trať. Zvýšený střed křižovatky bude vyplněn textilií a vysypán kačírkem. Na přechodech pro chodce budou z důvodu větší bezpečnosti pěších vybudovány ostrůvky a celá křižovatka bude řádně nasvětlena. Celkové náklady činí 1,3 milionů korun a budou hrazeny z rozpočtu města. 60-leté topoly na ulici Husově jsou již minulostí. Padající větve ohrožovaly chodce podél komunikace na straně letního stadionu. Kořeny narušovaly chodníky a květy topolů navíc způsobovaly alergické reakce. Obyvatelé čtvrti již v minulosti sepsali petici a žádali o kácení. Odstraňování problematických stromů bylo zahájeno až po důkladné kontrole zhruba před 10 lety. Letos se podařilo získat dotaci na dokončení tohoto projektu. V tomto týdnu bylo dokáceno 12 stromů. Z původní aleje tak zůstane jen několik topolů u střední školy. Stromy nahradí do konce října 21 světelů, což jsou stromy nižšího vzrůstu s velmi výraznými květy. Podrostové keřové patro bude tvořit přes 1000 šeříků a hortenzií. Náklady projektu přesáhnou 648 tisíc korun, přičemž více než polovinu, 360 tisíc korun, pokryje dotace z operačního programu životního prostředí. Zhruba 1300 lidí využilo k návštěvě expozice regionálního muzea poukazy, které jsou v letošním roce součástí městského kalendáře. Držitelé těchto poukazů mohou zakoupit okružní vstupenku do muzea fojtství, Lašského muzea a Technického muzea Tatra za 40 korun, tedy o 100 korun levněji než běžná cena pro dospělého návštěvníka. Slevové poukazy byly především pro místní rodiny, které v domácích expozicích stále ještě nebyly. Kalendářů bylo vydáno 10 tisíc, takže 8 700 slevových kuponů ještě můžete využít. Platnost končí letos v prosinci.